Ivonu jsem si vyhlédl už při nástupu do vlaku. Když odešla skupé na toaletu, nikl jsem za ní už dvěma prsty a její vlastní šálou. Kabince nebyl na manipulaci s tělem dostatek místa a proto jsem opět pouze masturboval. Ve stanici Ústí nad Labem jsem vystoupil a asi za 2 hodiny se vrátil dalším vlakem zpět do Prahy. Tělo Ivony bylo nalezeno kolem 8 hodiny ranní úklidovou službou ČSD a ve své době se jednalo o silně medializovaný případ. Další mou obětí se stala žena ve věku od 25 do 35 let, ale její totožnost dodnes není známa. Už jsem tentokrát v Košicích u Ružínské nádrži, kde se žena procházela a já jí zezadu napadl. Při jejím škrcení u mě však došlo k předčasné ejakulaci, čímž jsem o ní ztratil zájem a tak jsem její mrtvou vázal nalezeným drátem, zatížil kamenem a otáhl do vody, kde jsem si poté v nádrži ještě zaplaval.